Říká se, že v tomto hlubokém sekvojovém lese žije něco zlověstného. V noci se tady dějí divné věci a lidé, kteří v tomto lese zabloudili, se už nikdy nevrátili. Uprostřed tohoto lesa je hájenka, ale kvůli těm divným věcem, které se tu dějí, v ní nikdo ze správy lesa nechce přebývat a dělat práci hajného nebo dřevorubce. Dokonce zde jeden z pracovníků lesa zemřel a jeho duch tady prý straší. Já a můj kamarád Diern jsme dočasně přijali pozice dřevorubců v tomto lese a vydáváme se do práce. Jsou veškeré řeči ohledně tohoto lesa jen pohádky, nebo se zde opravdu něco děje? To se dnes vydáme zjistit. Dobré ráno, kolego. Dobré ráno, tak co, jak se spalo, kámo? No jako docela dobře, hele, první noc tady v téhleté pronajaté chatrči, respektive v naší pracovní boudě, ale slyšel jsem v noci jakýsi úplně divný zvuky, nechtěl bych jako být v noci venku, přiznám se. Já taky no, ale nádhera, kámo, ráno, jo. Tajci zpívají, no ale musíme jít dělat toho, čeho tady jsme, že jo, musíme jít vlastně na to dřevo. Musíme jít pracovat. Tady máme nějakou výbavu. Yes. Hlavně nešaj na moje věci, kámo. Však mám svoje věci, ne? Jo, torčku můžu dát dolů ještě. No ty jsi ale pešák. Tak jdem na to, pojď. Jdem na to. No a kam se teda musíme vydat? Tady jsem viděl nějaký, že vlastně nějaká část tady má lampy. Tak to jsem asi jo. Musel dát nějaký hajnejt před náma, co tady v té hájence byl. Tak asi půjdeme tímhle tím směrem a tam bychom měli narazit možná na to místo, kde máme vlastně to, ne? Ježíš, tady po mně střílí ještě skeleton. Potem. Parchant. Dobrý. Jo. A začalo pršet, kámo. Bouřka. Si děláš srandu, bouřka, jo. Nebojíme se deště, ne? Kámo, ale docela jako chučí. To teda nevím, hele, jestli jako je úplně bezpečný v bouřce. Jo, jdeme. Ale tady je nějaká díra. To je obří, tam bych určitě nešel, pojď, jdem dál. Kámo, docela fučí, ale že? Jo, musím jít na to dřevo. Musím jít na to dřevo a rovnou bych možná pozbíral nějaký jídlo, že jsme dostali jenom 20 chleba. Což teda jako, hele... Tady vidím trávy, pojď. Nebo krávu teda. Jedný, pojď. Ale abychom zase, abychom úplně nevybočili z kurzu, víš co? Tady už skončila cesta, koukám. Takže musíme jít podle intuice. Hele, pes. Jo, zrovna dneska jsme si vybrali dobrý den na sekání dřeva, kámo. No jo, no, tak to se dá dělat. Bude to mokrý, ale nevadí. Máš toho skeleto na kost, tady je pes. Jo, mám. Zkus ho ochočit. Ne, nevyšlo. Nevyšlo, ale počkej, tady dole jsem viděl kostlivce. Tady v jeskyni. Hlavně opatrně. Jo, tady je plná mlha. Pis, dám si do ruky taky. Jo, je tady. Pojď. Nice. Pojď za mnou, hele, uhlí. Hele, tak to rovnou vezmeme, to se může hodit. Jo. Doufám, že se stihneme vrátit domů nějak to světlo. Tyhle lesy jsou kámo nebezpečné. No právě jako, já jsem jako během té noci, co jsem se jako budil v posteli, tak jsem prostě slyšel úplně divný zvuky venku. A úplně jako nechtěl bych pokoušet, aby jsme se vrátili jako za tmy, víš co? Tady to ale vede docela hluboko, kámo. Ne, tam nejdem. Tak můžeme zatím přečkat ten déšť, ne? Tu bouřku, třeba je to jenom přehánka. No, to bych úplně neřekl, kámo. No nevím, no, hele. Ale každý den musíme nasekat aspoň 4 stromy, kámo. 4 stromy, ale to teda nevím, hele, jestli jednou sekirou dokážeme pokácet 4 stromy. Zkusíme, uvidíme. Jo, jako to jako budem potřebovat. Dobrý. Hele, zkus teď ochočit toho psa. Kde je ten pes? Tady. Jo. Nice, paráda. Máme tady kámoše na cestu, pojď s náma. Bacha, skeleton záda. Ježiš. To nějaký rychlej, ne? Ne, on začal zdrát před tím psem. dej mu! Dobrý, urazil jsem ho. Dobrý, hele, dost rozstylování, musíme jít do práce. Jo, přesně.
No ale tady teďka jako bude těch monster docela dost, dívej jo, tam máš další skeletony. Ty vole, záda! Pojď. Dobrý. No jako doufám, že skeletoni jsou jako to největší nebezpečí, co tady na nás číhá, upřímně. Tady vidím krávu. Krávy. Dobrý. Nice. Mám 10 stejků, to by nám mohlo stačit. Jo, ok. Ale tady další pes. Kolik máš těch kostí, já chci taky. 2. No. Nice, jo, paráda. Dom. Máme každý psa. Člověk jde do lesa na dřevo a získá psa, kámo. Ok, pojďme. Ale... paráda, přestává pršet. Yes, vyjasnilo se, konečně. Ty, ale fakt krásně, dívej nahoru. Yes. To je úplně nádherný. Ale tady jsou ovce, rovnou. Můžeme vzít. Ale tady je takový pěkný pláce. Tady bych možná začal sekat, kámo, ty stromy. Jo? Jo. Jaký si vezmem? Já nevím, ale to je asi nějak jako jedno, jo, ale aby jsme neudělali takovou paseku, tak bych vzal třeba, já nevím, tady tenhle. Jo, jdem vzít tenhle, pojď. Prostě takovou prořezávku a potom já si vemu tady ten druhej, co? Jo, sekám, sekám, kámo. Kámo? Halo? Halo, co jsi mě? No? No právě je tma jak v pytli. Podolu. Jsem mi zničila sekera při tom sekání stromu. No já mám půlku rozbitou a... Hele, příšery. Já nemám, kámo, nic, čím bych je mohl hitovat. Ty aha. Nemám nic, čím bych se mohl bránit úplně. A prší ještě. Pršet. No tak, to je super. Kámo, musíme... Já bych šel domů. Víš kudy? Takhle pod mě jako úplně nevím, hele. Jo, myslím, že tudy, pojď. Počkej, a nechceš skočit někam do jeskyně a udělat si sekiru? To jo, asi jo. Nebo meč, aspoň na obranu, víš co? Bacha, creeper! Pojď za mnou. Možná narazíme na nějakou jeskyni po cestě. To vážně začne tak rychle noc a ještě do toho začne pršet. Kamo, mě přijde, že jsme tady byli třeba 5 minut a už je celý den pryč jako. Jo. A tady, jeskyně. Jo, paráda. Rychle dovnitř. Jo. Uf. Děláme táborák tady? Jo, uděláme. Počkej, já vyrobím crafting table. No, dobrý. A když tak tam můžeš dát PS rovno ty stejky, co máš. Jo. Tak, udělal to si novou zekerku. Paráda. Super. Tak počkáme, než se to vypeče, rovnou se najíme. Vezou jsem zombíci. Jo, vidím, bacha. Dobrý. Mrtvej. Hele, možná bych zkusil doběhnout domů. Myslíš, že to zvládne? Já nevím, hele, je to dost nebezpečný. Ne, já bych šel, pojď. Jako bydlíme fakt kousiček odsud, takže to doběhnem. Jo, myslíš? Pojď. Jdem. Pojď. Kdybychom měli aspoň kompas nebo něco, víš co? Aha! Aha, tak to jsme nebyli zase tak daleko. To je dobrý. Yes. Let's go, jsme doma. Já jsem říkal, že jsme byli kousek odsud. Jo, super. Tak, dřevo je v šestkách. Nice, kam mám ale dávat border z výpravy. Já mám ještě zlatý boty. Ze zombíka s hnilým maso. S hnilým masem můžu nakrmit psy. Ne, nedávej jim tohle. Tak pozdě, už to snědli. Jo, ale venku pořádně prší, kámo. Jako fakt hodně. Já se podívat kolem baráku. Nemám úplně dobrý pocit. Kamu. Já mám takový pocit, že tam jsem někoho viděl. Nechoď tam. Kde? Tamhle tím směrem. Ne. Tamhle tím směrem. Něco tam svítilo. Opatrně, počkej. Co to je? Vidíš to? Vidíš to? Tam něco svítí, kámo. Pojď dovnitř, dělej. Kamo, co to je? Je to vidět přes okno, dívej se. Oh, kamo, shit. Kamo, já teď úplně... Nezdá se mě to. Hej, on stojí za stromem. Hej, co je? Jdem za ním. A je pryč. Počkej. On je fakt pryč. Jdem tam. Jdem se podívat. Tady stál, vole. Ale já jsem mu úplně... Stál nahoře tady, ne? Ne, tady. A já jsem ho úplně neviděl do obliče. What? Pojď rychle domů, dělej. To se mi nelíbí. To teda nevím, no kámo, hele. To mohlo bejt, WTF? Myslíš, že to je jako to, co byly ty divný zvuky, co jsem jako v té noci slyšel předtím? Je to dost možný. Já jenom doufám, že to jako není nebezpečný. Jako nevypadalo to nebezpečně takhle z dálky.
Ale kdyby to bylo něco nebezpečného, tak se nás to snaží zabít. Hele, ale on zmizel na místě. Nebo myslíš, že zdrhnul? Podle mě zdrhnul. Tak já nevím, jako hele. Co to bylo? Doufám, že to byl Enderman, kámo. Já taky. Dobrý. Jo, to je asi Enderman. Jo, to zní jako Enderman. No nic, hele, jdem spát. Jdem spát. A zítra musíme jít dotěžit to, co jsme dneska nestihli. Okej, no. Tak pojď. Jo, už je ráno, super. Už jsi zůru konečně. Super, jo. Já už jsem čekal, když se probudíš. Ale tam máme dokonce loďky, těma jsme přijeli. Jo. To, jako klidně můžeme nasadit na loďky a prostě jít dom rovnou. Je to tady jako v noci jsme tady viděli nějaký anomálie, nevím, co to má jako bejt. Zajímalo by mě, co to bylo za týpka. Chceš vůbec zjišťovat, co to bylo zač? Asi ne. Tenhle les, kámo, je plných divných věcí. A kdyby se měli zjišťovat, co to bylo, tak tu jsme do zítra, víš co? No. Super, dík. Jdem. A možná bych se cestou pak zastavil, cestou zpátky zastavil v jeskyni nějaké pro železo. Jo. Při nejhorším si zase uděláme tábora, pokud to nestihneme do večera. Yes. Takže jdeme zase tam, na to stejné místo? Jo, jdem tam, kde jsme byli. Okej. Okay. Co, jak bylo v noci? Bylo se dobře? Hej, jako teďka jsem ku podivu nic divného neslyšel. Ale jako, nevím, úplně docela mě znepokojilo to, co jsme viděli, než jsme šli spát, víš co? Jako víš co, mě to neznepokojilo. Já jsem z toho nebyl nějak jako úplně pal, protože... Kdyby nám to chtělo ublížit, tak nám to ublíží. No nevím, kámo. Víš, jak to jako bejvá prostě se zlodějama nebo vrahama obecně, ne? Jako, že tě prostě třeba ze začátku jenom sledují a potom jako... Kámo, koukáš moc na krimi příběhy. Myslíš, jo? Jo. Já ti nevím, hele. Je to dost divný. Počkej, tady už jsme nějak... Tady jsme u řeky. To jsme trošku odbočili z kurzu už. Tady jsme nebyli určitě. Tady rozhodně ne, no. Vrátíme se nebo to přeplavám? Za řekou jsme ještě nebyli. Za řekou jsme ještě určitě nebyli, kámo. Myslíš, že to stojí za prozkoumání? Hej, tak jako můžeme, ale já si myslím, že chceš dodělat tu včerejší práci. Jako jo, ale říkali nám, že za řeku nikdy nechoďte. Neřekli ale proč? Víš, že já jsem dobrodruh, kámo. Aha. Tak co, jdem tam, yes. To se může stát, kámo, nic. Maximálně co, jako vyhodí mě? Jo, no. Ale, když tak tu práci rozdělenou, co máme tam, tak doděláme potom. Prostě. Yes. Práce nám neuteče, že jo? Přesně tak. Yes. Ne, začíná to spršet. Kámo, to si děláš srandu. Hej, mě přijde prostě. Ne, hele, nether portal. Co? Kaloty. Takerka, teda. Motika. Tyjo, ten portál je skoro plný, jenom tady prostě chybí jeden a tady je tenhle blbej blok. Mohli jsme klidně utéct s portálem a už se nevracet. Ale to bychom pak nedostali zaplaceno. No já nevím, hele, třeba kdybychom si vzali tenhle block of gold, tak ani zaplaceno potřebovat nebudem. To je pravda. Víš co, jako, tohle je jako metr kubický prostě zlata, hele. Nemáš nahoru železo na krumpáč? Nemám. Kámo, ten dešť nepřestává. Kámo, je to jako docela příjemný, no. Jo. Slunko je někde tamhle už. Takže někdy odpoledne, jako to nevím, hele, to se mě úplně nelíbí. Hej, tady je nějaký oplocení. Kaš. Co to je? Vstup na vlastní nebezpečí. Tisný zákaz vstupu. Uteč. Nepřibližovat se. Myslím, že jsme našli tu věc, o který mluvili oni. Právě, jsem si taky říkal, no. Tak jdem. Jdem tam. Jdem. To by mohlo být na lese, kámo. Maximálně nějaká zvěř, jako medvědí. Les je všude tady okolo. To je úplně jedno. Pojdem. Jo, zatím se mi tu nezdá nic úplně divného na tom lese. No jediný, co je jako... Teda ne divný, ale nepříjemný je to, že se asi stmívá, kámo. Podívej se na oblohu, jako. Tady je obří jeskyně, jo, vidím, no. Ohoho. Jo, pojď obejdem. Omrknem to tam. Ale jsme dva. Nějaký věci máme. No jasně no, kámo, ale teď je tma jak v pytli. Před chvíli ještě byl den, jako to je neskutečný. Možná bych šel k té jeskyni a udělal si tam někde útočiště. Jo, to je pravda, pojď jdem zpátky.
Hele, přestalo pršet aspoň. Yes. Takže vidíme na hvězdy. Dívej. Jo, takhle tady bych zůstal na tom úpatí. No, no hele, jako ze spodu na nás docela lezou. Ale ty než sem dojdou, tak tě zabijem. No jo, ale jako celou noc zabíjet zombíky, co mi úplně nechce, víš co. Ale tady vidím železo, tak to rovnou možná poberem, co? Sakra, sakra, skeleton. Krypři, krypři! O, dva, bacha. Já už nemám bloky, nemám bloky! Ježiš, tak počkej, jdem na ně. Kamo, chcípneš, zastav to. A jo, oni jdou na mě. Dobrý. O, ty vole. A že vzali takhle rychle dva. Prostě vylezli z té jeskyně odvedle. No a to je moje veškerý dřevo na taborák, ty vole. Hele, vem to železo. Yes. A uhlí rovnou, nice. Dobrý, mám 20 uhlí, hele. Tak to je, super. Tak to je nice. Můžeme si udělat ten... Ty vole! Kamo! Kamo, zase tam je ten... Ježiši! Kamo! Co je? Co kouká prostě? Jdem za ním. Ale nepočkej, stůj, vole. Nevíš, co to je zač? A čo mi při... A zmizel. A je pryč. Kamo. Jak mohl takhle zmizet? On prostě zmizel, on mě zmizel před očima, kamo. To se mě teďka nezdálo. On neutekl, on prostě zmizel. Já jsem to viděl. Pojdem tam se podívat. Kamo, já mám docela strach, jako tam teďka jít. Já taky, ale... On nemohl zmizet prostě. Kamo, tady nic po ním není prostě. Vůbec se vypařil. Doslova se vypařil prostě. Já nevím, kamo, já bych odsud možná vypadnul, hele, půjdem. Jo, asi jo. Není to jako úplně bezpečný. Ne. Opatrně, hlavně někam nespadni, jo? Jo. A vypadá to, že jsme nahoře. Pacha! Pacha! Co to je? Utočí! Jde na nás! Dolů! Dolů, rychle! Za mnou, pacha, on je za tebou hned! Rychle, utíkej! Kamo! Za mnou, rychle, pojď za mnou, za mnou, tam, kde jsou dupali ty irony, dělej! Dobrý! Kamo! Ty jáš srandu! Oděl v ruce sekeru, kámo! Ty vole! Oh shit! Kamo, co je to zač, sakra? Oh shit! Kámo, už asi by prostě se neměli chodit. Jak se tady dostaneme pryč, ale? Já nevím. Opatrně. Jo, tam je. Kde? Tam. Tam jak skočil z toho útesu za nama. Creeper! Ne! Bacha, umírám. Mám 3 hápka. Kamo, tam prdě a čumí. Kamo, hele, musíme si udělat lepší věci, protože tady s tímhle tím jsme na ráno jak svině. Kamo, tam furt kouká. Kde je? Já ho nevidím. Aha, furt tam je. Přehním, přibral si radši bolky do ruky. Kamo, jdeme za ním, pojď. Ne, kamo, musíme ho nějak obejít. Ona zabije. Kamo, to není dobrý nápad. Ale on je ale v klidu už, nebo... Hej, kamo. Opatrně. Ne! Nepo nás! Učitěj! Dobrý. Já proč po nás učitě tak vyběhne? Já nevím, to je nějaký ty vole. To je jako hele, má si se sekiru, ale to nebude dřevorubec. To nebude dřevorubec, kámo. Já nevím, hele, musíme se odsud nějak dostat. Pojdem. Musíme se tu prokopat nahoru prostě. Jiná se to nevede. Asi ne, no. Jo, hlína. Jo, super. Jsme nahoře, super. Jak to vypadá? Jistě. V pohodě všechno. Ježiš, skeleton. Bacha. Kamo, měli jsme si vyrobit štíty. Tady je voda. Já mám 5 ironů. Počkej, a kudy domů? Já nevím. Oh! On je za starým, kámo! Počkej. Nebo mě! Ne, ty vole, zdrhej! Pomoc! Rychle! Za tebou, běžím rychle, za tebou. Utíkej! Doprava! Jdem, doprava, kámo, musíme zpátky. To byl blbej nápad se mít, ježiš, co mě to napadlo. Pojď rychle, musíme pryč, musíme zpátky. No a víš kudy? Já jsem tak trošku ztratil přehled, jako. O tom, kde jsme, víš co vůbec.
nejde po nás? Myslím, že jsme ho setřásli, ale pokračujeme. Nebudem riskovat, že prostě, víš co, jako svítíme si na cestu celou dobu. Že on nás jako může podle toho najít, podle světla. To je pravda. Hele, jsme u vody. Nice. Jsme u vody, kámo. Jsme u vody. Tak bych šel podle řeky tady tímhle směrem, co? Tama. Jo, doufám, že je to ta samá řeka, pojď. Musíme určitě přeplavat řeku, já si myslím, že už tady jako prostě, že jsme šli nějak přes řeku, myslím. Já už musím být tílý maso, kámo. Já mám když tak ještě dva stejky neupečený. Jo. Pojď plav, jdeme. Musíme přidat trochu do kroku. Hele, ovce. Já mám u sebe jakoby nevypálený jídlo, ale teď asi není čas úplně vypalovat jídlo. Tak já nevím, můžem si rychle udělat tohle, nějaký táborák, že jo, vyrobit campfire. A na chvíli se schovat. Jo. Jestli jako to, co? No nevím, kámo, já bych šel radši domů hned. Kámo, kde vlastně bydlíme? Já nevím, jako před řeku jsme šli jenom jednou. Kámo, co to je? Bacha! Utíkej! Utíkám! Rychle pryč! Kámo, to sakra je, kámo. Ty vidíš, tam na nás, kámo. Bacha! Kámo, to je něco jinýho, než ten týpek. Kámo, mě přistal... Pojď sem, tady, svítím. On plave přes řeku, kámo, rychle, dělej, za mnou. Kámo. Učit. Rychle se musí dojíst a běžíme, pojď. Musíme rychle doběhnout domů. Já sakra je. Absolutně, ale musíme učíkat, pojď. Přeběžíme, kámo, to je úplně jedno kam. Pryč odsud. Jo. Pryč odsud. Jo, už vidím dům, kámo. Kde? Aha, tam je světlo. Je tam světlo, vidíš světlo? Jo, pojď, rychle. Yes. Jsme doma. Jo, tady jsou lampy! Yes! Rychle domů! Yes! Jsme doma, kámo, jsme doma. Oh. Co to bylo, kámo, kde jsme to byli? No nic, kámo, hned ráno jedeme pryč. Tady v tomhle se nebudem. Jedeme odtud pryč? Hned ráno pojedem domů. Vyspíme se a pojedem domů. Jaso. Jo? Yes, souhlasím. Ty vole, já jsem pořád ale rozhozenej. Já taky no, já nevím, jestli může víc spát. Já právě taky nevím, jako hele. Víš co, všude tady máme osvětlení a jako... Žijeme tady v dřevěné chatrči. Ten Boris měl sekiru, víš co, jako. To je pravda, no. Ale vezmu to dřevo. No, co se děje? Uhodil blesk, já jsem se úplně lekl. Ježiši, kámo, tohle nedělej. Tohle teď určitě nedělej. Tak, mám s sebou to dřevo na ráno. Vezmu ho radši k sobě. Ale půjdem spát vůbec, já bych možná hlídal, kámo. Šiši Kriste! Co je? Já jsem měl pocit, že jsem ho zase viděl. Je tam! Kde? On tam je! Tam je! Kde? Chodí nám kolem baráku. Oh shit! Kámo, on je tady! Rychle tam! Za baráka na tu dveře, kámo. Dobrý. Kde je? Jo, furt je tam u toho dřeva, kámo, on je u tý pily! Kámo, tohle je úplně jako špatná situace. Zmizel? Já ho nevidím už. Ukaž. Chceš podívat ven? Já bych to čeknul, no. Opatrně. Ne! Oh! Je tady! Uteč! Kámo! No se nás snaží zabít, kámo! U nás doma prostě! Kámo, myslím si, že musíme odsud utéct. No ale kudy chceš jako utéct, kámo? Já nevím. Kámo! Tam běží! Tady, oni jdou do sebe! Oni spolu bojují, on ho zabil, kámo! To si děláš srandu! On musí okamžitě vrnit, kámo, dělej! Rychle! Kámo, proč mám to? Rychle, běž! Čekat do rána, kámo, nemůžu čekat do rána, rychle, pojď! Jde. Beru loďku, pluju! Dobrý, jdeme, rychle, pojď pryč! Rychle, pryč ho skuť, kámo! Musíme osud vypadnout, kámo, hned! Nemůžem čekat do rána, kámo! Co to sakra bylo?